že má zákaz vole řízení všech motorových vozidel. Já jdu hledat prachy, ne? Já jsem si, že to vyberu, ale to je nevůhoz. Pro svoje věci, kde jsme umřeli. Jsme ani jsme neodletěli. Počkej, bychom ani... Ne. Ani jsme přijeli. Je tu všechno, já ty vole. To akorát nemáme selfie, nemáme... Počkej, nahoře někde, nebo? Tady například na těch markách dole. A kde jsou moje náboje, ty vole? Jo, ty popadali jsem dole. A moje vole... Stopping power a můj... Já se afrevaj, byste měli mi... No, ne. To se ani nekupovali. Já jsem měl taky. Proč vás to teda zabilo insta, já jsem si mohl revaj vnout. Mě to zabilo insta. Mě to taky zabilo insta. Já jsem se revivnul. Jo, jsme měli všichni. Takže Kachna Power odevzdával řidičský průkaz. A vole, třikrát se revive, vole, to máš třikrát 4,5. O, ty vole, to nebude zrovna levná záležitost, vole. Do skartovačky, řidiče.